Lukáš, jsou Vánoce tím nejoblíbenějším ročním obdobím pro tebe? Pro mě určitě. Já jsem moc rád, když můžeme trávit svátky vánoční v rodinném kruhu. Měl jsem taky 3-4 roky, kdy jsem vlastně v České republice nebyl, takže to bylo trošku tím samozřejmě poznamenaný a musím říct, že se mi potom vždycky stýskalo a jsem rád, že v poslední době se mi to daří se sejít doma a užít si to. Jseš typ, který má koupený vánoční dárky s předstihem, nebo 24. naběhneš na benzínku a skoupíš, co vidíš? Na benzínku nepojedu, tam jako toho moc nevyberu, ale já nemůžu to moc kupovat dopředu, protože teď jsem to přesně předvedl na konci listopadu, kdy má manželka narozeniny, tak já prostě to koupím 14 dní dopředu a hned to odevzdám, takže to bych kupoval do nekonečna. Já mám vždycky z toho takovou radost, že to chci hned odevzdat, takže já můžu kupovat dárky až kolem 20. prosince, já snad to stihnu. Koukáš během Štědrýho dne nebo i během Vánoc na vánoční pohádky? Koukáme vlastně celoročně na pohádky, dá se říct, ale spíš se snažíme i trávit dost času docela venku. Máme to štěstí, že občas u nás nasněží a samozřejmě pro kluky je to největší vzrušo a moc se na to těší a doufám, že letos bude hodně sněhu. Chtěl bych vám popřát všem hodně štěstí, zdraví, ať si užijete v rodinném kruhu svátky vánoční.